Čau lidi, já jsem Freddy78 a dneska vás vítám u prvního videa z této série Shadow Fight. A jdeme asi na to. Takže se máme naučit nějaké triky. Dobře, to nějak tady. A zase jsme tady plouví a můžeme jít na zápas. Jo. Jako Kenny, my jsme se jinak tohle jmenujeme, ale vypadáme divně. Ale jinak potom budeme vypadat normálně. Teď za tím videem vypadáme takhle, jako tady nás prohráváme. Dobře. Teď se budeme ani moc netrefuje. Jo, dobře, rychle. Au, dobře. Hard. Dobře, tím nezvončím. Škoda, že máš tak málo život. Dobře, jdem na to. Pojď. Au. Jenom napište mi do komentářů, jestli by mohlo být další video, protože tohle bude série. Vlastně proč další video, když to bude série. Bereš mi bodíky. Oh, critical. Bang. Měl 70 korun, wow, 72. Wow. Zbraně. Oni si můžou koupit zbraně, jo. Tady si můžu koupit postupně. Z prvního levelu, wow. Yes, links. Easy. Na links. Na links. Zkusíme porazit tady tohle. Protože on porazí asi dřív nás. Se asi skryjem. Počkej, pryč. Se musím skrýt taky. Kritikál. Dobře, ne. Pojď. Au. Jak se mám nedá. Ne. Se vůbec nedaří. To nás úplně drtí. Ale my obrátíme. Yes. Dodělali jsme ho. 100 bodů, wow. Siu. Otevřel se nám nový svět, wow. To už dávno víme, ale. Jo, OK. A jinak tu máte různé světy. Pak je tu Hermit, Butcher, Webs, Window a Shogun. A když ho doděláte, tak pak
potom se vám otevře speciální místnost a tam je titán, tam je a pak můžete bojovat tady potom s příšerama. Monkey. Opice, to se jmenuje opice. Jsou opice, ti říkat takhle. Což jo, ona je dobrá ta opice docela. Ale moc nám neubíráte. Hej kámo, nedovolí si na starší, nedovolí si na bojovníka na světě, který vládl nepříčetné velké armádě. Tak si nedovolím moc. No, moc dobrý nejsme tady. Jo, on si nějak dovoluje. Ho, brutál, cože on má brutál? Teď si dovoluje moc kámo. Na round 2. Easy, easy. Wow, co je pěkný dohled. Oh, jaký kriketár. Opa. OK, mate. Máme nový bod, wow. Dobře, easy máme. Wow, oni se bráníme. Co novou zbraň. Impossible. Ještě dám. Ještě můžu dát. Ježiši, ty Thor. Ježiši, to má ten jazyk. Jsi modroun. Ono mají brnění, hej. Jo, ona má brnění, to není fér. Ještě mám daleko lepší zbraň než já. Ale moc silná není. Já jsem věděl, že holky jsou toho hře úplně trapný. Dobře. Teďka ti nakopnu, yes, přesně. Přímo do břicha. To je dobrý pocit, když někoho mlátím. Aj. To se vždycky vyvolí. Dobře. Jo, kritika, zajímavý, že hitnu do hlavy. Nemáš brnění, nespe na hlavě. Co si to probalo, co si o sobě myslí, že jsi nějaký pán. Jinak neměl se Kuba. Měl se Alex v skutečnosti. Alex. No tak říkám. A proto to věnuju to vlastně všechno a čau.